Ahoj, tak dneska jsme vyrazili na kole, aby jsme vám mohli představit nový přírůstek do Colnago rodiny, a to Colnago C68, který je chviličku u nás v obchodě. Takže abych vám někdy o něm mohl něco říct, tak vždycky platí to, že nejdřív ten stroj chci vyzkoušet, protože nechci mluvit o ničem, o čem vlastně nic nevím. Colnago C68. Nový model, ručně vyráběný v Cambiago v Itálii u Ernesta v domě. Možná jenom krátký představení, proč C68, protože 68 let od založení fabriky 1954 v Cambiago v Itálii. C vlastně by mohlo znamenat taky Colnago, Cambiago, komfort, jakýsi klas, třídu, nějaký emoce, jak ruční výroba. Prostě esence toho, čemu se říká, že silnička by měla být italská. Takže vlastně rám je ručně pospojovaný spojkama, takže třeba si takhle můžeme ukázat. Tady je spojka, tohle je vlastně díl, který pokračuje, tady je vlastně přerušený. Tady je díl zadní vidlice napojená z DSD a další spojky. Tady to máme možnost vidět i technicky, i barevně odlišený. Takže vlastně rám, který se opravdu naobjedná se trubky, u kterých je vlastně možnost kontroly tím, že rám se vyrobí z malých dílů, tak vy je můžete kontrolovat. Pokud je rám monokokovej, samozřejmě nemá úplně jiné vlastnosti, ale vlastně nemáte možnost kontrolovat rám uvnitř. Nevíte, co se u něj. Jeden z hlavních důvodů, proč vlastně je rám vlastně ručně vyráběný, lepený do těch karbonových spojek. Později bude existovat i varianta s titanovými spojkama, které budou jenom tady nahoře. Bude to titan na 3D tisku a možná si představíme později, zatím je k dispozici tenhle model. Jak jsem říkal, kolo se vyrábí v Itálii. Zajímavost pro fanoušky, kteří třeba nemají přehled, je, že v podstatě všechny modely C, ať už to bylo jakkoliv, kdykoliv v historii C40, C50, C59, C60, C64, všechny tyhle modely dělají dva chlapy. Je to neuvěřitelný. Přál bych vám zažít tu atmosféru, když přijedete do Colnaga, což je kousíček před Milánem, vesnička Cambiago, a v ofisu je maestro Ernesto a huláká tam z okýnka. Čau Andrea, come stai? A tuto čau signore, tuto bene. Prostě nádherná atmosféra. Přejdete ulici do Ernestova domu a tam jsou dva chlapy, který se tam jako s proměnutím patlají s lepidílkem, se špachtličkama, mejou stůl po každém kroku. A jenom to svědčí o tom jakou péčí je, s jakou vlastně jakoby laskavostí a s precizností oni dělají ty rámy. Takže i ten počet, oni, já když jsem se s nima bavil, tak oni jsou schopni vyrobit kolem 10-12 rámů denně jeden chlap. Víc jich neudělá. Co mě strašně baví je, že vlastně každý ten rám vám udělal ten chlap, kterýho já znám. A teď si vybavu, jeden je Andrea právě. A byl na kole, projel celý svět na kole, zastavil se u nás. Se občerstvit a pokračoval dál, takže chlapíkovi, kterýmu vždycky rádi přivezete plechovku plzeňského piva, aby si vzpomněl na Českou republiku, aby věděl, kam staví kola. Další věc, která svědčí o tom, jak vlastně je pojatá tady ta filozofie, je, že my v podstatě jsme za celou dobu, jezdím tam 11 let, neměli reklamaci na modelce, neexistuje. To, že přežili opravdu velký pády a tak, je trošku samozřejmé. To, že násobně překračují limity UCI pro pevnost rámu, to taky bereme jako samozřejmost. Je to prostě úplně jiná filozofie, je to opravdu o kvalitě, o emocích, o tom, o té ruční práci. Já s oblibou říkám, že to je poslední kolo na světě, který někdo postavil, který prostě už není z těch chrlicích lisů a já nevím čeho. Je to prostě kolo, který vám postavil chlap, nalakoval vám ho chlap a takhle vám ho předáme. Takže proto model C, prostě je to jakási esence té ruční výroby. Co se letos, myslím, hodně povedlo a uvěřil jsem si to právě dneska na kole, je nový
kombo, kolná go, nebo chcete-li kompaktní řídítka s představcem. Čekali jsme na to dlouho, musím říct, že kluci, nevím, čím to je, ale kolná go má neuvěřitelně jako anatomicky dobře tvarovaný řídítka. Je to, není to vůbec samozřejmost. Často vidíte ty tvary na ohejbaný tak různě, hezky to vypadá na fotce, ale nedá se to držet. Nedá se to obejmout, nedá se to chytit dole, aniž byste tady narazili do ruky. Opravdu, myslím, že lidi obecně, jestli bych měl vyjmenovat něco, proč, jako co se dělá chyba, tak lidi nevěnují pozornost řídítkům. Řídítka jsou naprosto zásadní pro ten pocit z toho kola. A tohle se Kolnágu, myslím, povedlo. Vlastně konstruktérsky udělali trošičku, ulevili mechanikům, takže v tomhletom místě je víc místa na ty hadice, které pak jsou vnitřně vedený, a mohli jsme se zpátky vrátit ke kulatýmu sloupku vidlice, a i tak je tam dost místa na to, aby ty hadice tady pohodlně šly, takže aby jsme vám to kolo mohli postavit tak, aby z něj nevycházely žádný zvuky a aby to taky ten mechanik měl trošičku jednoduchý s tím, že když odevzdává to kolo, tak ví, že to teda vevnitř není peklo, ale že to je krásně čistě postavený kolo, který nebude dělat žádnou neplechu, nebudou tam ty hadice se lámat a tak. Takže konstrukčně zase trošičku posun. A určitě jsme to přivítali, protože myslím, že i pak na ten servis a pro ty lidi je to daleko lepší. Takže tady se nám to líbí Broučkovi. Takže tohle je to, co jsme vám chtěli vlastně říct k tomu ručně vyráběnému modelu Kolnágo C68, který máme hrozně rádi a který je vlastně opravdu pro ty lidi, který se soustředí na tu kvalitu, na jakousi esenci té ruční výroby, na tu preciznost, na to zaměření. Prostě každý kolo se dělá na míru od A do Z, délka, klik, kazety, převodníky, výběr, velikosti, strašně důležité. Tady máme obrovskou paletu s tím pracovat, takže doufáme, že se vám bude líbit tak jako nám a že vám přinese hlavně tolik radosti jako nám. Tak moc děkujeme a přijďte se na něj podívat. To je hrozná raketa, fakt to jede. Tak na zdraví. Чисто за тебя, вот здесь, да.